spektakulárs, páni děkani, vážení přítomní, milí přátelé. Většina lidí, co bude se skutečně mít. Během těch 75 let, z nich jsem věnoval více než 50 let matematice, jsem se toho z té matematiky něco naučil, ale to není tak důležité, jako že jsem mohl sledovat, co se to všechno děje. A 20. století jsem vlastně prožil jakožto pamětník a buď jsem znal ty lidi, kteří matematiku dělali osobně, anebo jsem je znal jaksi z druhé ruky, ale v podstatě toto bylo moje století. Ale začneme úplně jinde. Začneme u samých počátků evropské vzdělanosti. A to jsem napsal do knihy Úhelní kámen evropské vzdělanosti a moci tento úvodní odstavec. Geometr má před sebou list papíru pokreslený čarami rozmanitých tvarů, rovnými i křivými, vzájemně propletenými a protínajícími se v různých bodech. Jeho zrak spočinul na obrázku, jeho pohled však pronikl skrze obrázek ven z reálného světa do světa geometrického. Tak například za rovnou čarou uviděl geometrickou úsečku, uviděl ji v její úplné čistotě a spolu s ní uviděl dokonalou přímost. Od okamžiku tohoto prohlédnutí byla pro něj již úsečka navždy úsečkou geometrickou a ne čarou narýsovanou podle pravítka. Byly doby, kdy jsme geometrický svět neznali. Děti, které se dosud neučili geometrii, ho neznají, učitel jim tento svět otevře. Jeho úkol je zdánlivě nesplnitelný, neboť ho nemůže ani ukázat, ani nenalezne dostatek slov, jimiž by ho popsal. Může tento svět pouze různě navozovat, například narysovat čáry pomocí pravítka a kružítka a říci, že se úsečkám a kružícím podobají, avšak ukázat na nich může jen to, čím se jim nepodobají. Do geometrického světa můžeme někoho vést jenom na kus cesty, můžeme ho přivést před jeho bránu, rozhodující krok však musí učinit každý sám. Za objevitele tohoto čistého geometrického světa bývá považován Pythagoras ze samu 6. století před Kristem, což lze usoudit z následujících slov, která napsal novoplatonik Proklos. Pythagoras změnil geometrickou vědu v podobu svobodné nauky tím, že obecně zkoumal její základy a že probíral poučky nehmotně a pomyslně. Nalezl také nauku o iracionálních poměrech a o složení světových tvarů, kde patrně opět pravidelných těles. Je-li tomu tak, pak Pythagorův objev tohoto ideálního světa, který leží pod světem reálným, je mnohem významnější než i samotná Pythagorova věta, která mu je připisována. Tehdy totiž došlo k tímto objevem ke zlomu ve vývoji evropské kultury vůbec. Byl to první krok, který nastoupila evropská vzdělanost. Svět, který se nachází pod tímto světem reálným a věda se začíná týkat tohoto světa ideálního. Na ten svět reálný se vztahují její výsledky, ale samotná věda je tam. Tímto světem geometrickým se antická filozofie dostala konečně místo, kde se nachází to její známé episteme, to znamená pravda ve své největší čistotě a naprosté jednoznačnosti. Episteme jako věda naprosto nespochybnitelná a podobně. Že? Žádný jiný svět tohleto, vlastně reálný svět tuto vlastnost nemá. Tady ty poznatky jsou přechodné a podobně. V světě geometrickém jsou poznatky trvalé a neměrné. O tom, že jde skutečně o jiný svět, je možno usoudit už jaksi ze sporů, které se vedly v antice a které vedl Protagoras a Abdéry 585 až 410 před Kristem, který napsal: ani vnímatelné čáry nejsou takové, o jakých mluví geometr. Vždyť z vnímatelných věcí není nic tak přímé ani okrouhlé,
Nýbrž kruh se nedotýká pravítka v jednom bodě, nýbrž tak, jak tvrdí Protágoras, vyvracuje geometrii. Toto je tedy citát z Aristotela o Protágorovi. Bylo vidět, že, že objev tohoto světa bylo něco svým způsobem mimořádného. Ale důležité je, že prostě věda se od této chvíle začala zabývat tímto ideálním světem a nejenom geometrie. Nejenom geometrie. Geometrie se stala jaksi příkladem pro ostatní vědy, jak si mají počínat. Mluvilo se o tom, že vědy mají být jaksi dělány podle geometrie, to znamená se deduktivně budovány a tak dále. Ale to nejdůležitější, co přinesl tento objev toho ideálního geometrického světa, bylo to, že i ostatní vědy se snažily geometrii v tomto napodobit a hledali své ideální světy podložené pod jejich předmětem studia, podobné světu geometrickému. Jistě nemusím zde přítomné obecenstvo poučovat o tom, že Newtonova fyzika byla vlastně založena na podobném principu, vzala původní Euklidův, tedy geometrický prostor, že jo, a do tohoto prostoru byla umístěna fyzika. Zároveň na tomhle případě je vidět, že ty ideální světy, které se staví pod ten svět geometrický, pod ten svět reálný, nepřiléhají tak úplně těsně, jak by se mohlo zdát. Že? Protože po určitou dobu ta souvislost tak si byla velmi účinná a pak najednou přišel Einstein a bylo to jinak. Že? Ale bylo to jinak tím, že byl nalezen jiný podklad. Že? Zase podobně ideální jako ten Euklidův, pouze byl jiný. Že? Ale věda zůstala pořád v tomhletom antickém smyslu slova. To je vlastně typické pro evropskou vědu. Co se týče ještě fyziky, že, která se doplnila pochopitelně ten geometrický svět o další jevy, opět ideální samozřejmě, tak podle, na základě přednášky, kterou jsem nedávno slyšel od profesora Velického, jsem si uvědomil, že vlastně tam, kde jaksi fyzika už se dostává pod obzor, který ohraničuje její jaksi vnímatelnost, začíná se do toho světa reálného dostávat ten příslušný svět ideální, že, který si k tomu staví, takže ta souvislost je tady velmi těsná. Ale to je věc, kterou si můžete nechat od profesora Velického někdy vysvětlit. Nejde ovšem jenom o fyziku. Na lékařské fakultě nepřednášejí o nějakém konkrétním člověku, ale o člověku ideálním. Říkají například, že má neštovice, pak ani ty neštovice nejsou reálné. Kdyby byly reálné, tak by se od něj všichni nakazili. Pitvají-li nějakou mrtvolu, pak není-li to pitva soudní, nejde jim o toho člověka, kterého pitvají, ale o inspiraci k získávání poznatku o člověku ideálním. Podobně jako když geometr prostřednictvím obrázku zkoumá zákonitosti ideálního geometrického světa. Myslím si, že právě v tomhle spočívá výlučnost evropské medicíny od té medicíny, třeba jak k nám se teďka dostává taková ta asijská, kdy prostě naše věda lékařská se týká tohoto ideálního světa, který je velmi těsně spojen s tím světem reálným, kdežto to lékařství, které přichází z Indie, zkoumá člověka daného konkrétního tak, jak je, jo, a ten je předmětem jeho studia. Právo versus spravedlnost, podobně, že jo, právo je ideální záležitost, právo není spravedlnost, právo je jenom ideální pokus tu spravedlnost nějakým způsobem zachytit a opět jenom do jisté míry, protože ta spravedlnost je, protože to právo, ty zákony jsou jaksi platějí ve společnosti, která vlastně neexistuje, protože jinak by nebyly soudy, že jo, kdyby to přesně popisovalo spravedlnost, a taky by nebyly nespravedlivé rozsudky, že jo. Je to něco podobného, že zrovna tady na tom můžeme si uvědomit, že ten vztah mezi těmi světy je skutečně jaksi
zvláštní a je potřeba dávat pozor, kdy jsme v tom světě reálném a kdy se dostáváme do světa pod něj podloženého ideální. Co se týče psychologie, tak myslím, že Carl Gustav Jung udělal něco podobného s psychologií. I když jsem to ještě podrobně neprostudoval, ale z této citace, že, kterou teďka řeknu, se zdá, že šel tímhle tím směrem a chtěl udělat prostě z psychologie vědu evropského druhu. Píše, setkávám se stále znovu s nedorozuměním, že archetypy jsou určeny obsahově, to je, že jsou jakýmsi druhem nevědomých představ, je proto nutné znovu zdůraznit, že archetypy nejsou určeny obsahově, nýbrž pouze formálně, a to nakonec jen velmi podmíněným způsobem a tak dále. Že to je citace z Junga. Víc k tomu říct samozřejmě nechci, ani bych neuměl. Ale zdá se mi, že tady byla opět snaha udělat pod tou psychologií, a tedy psychologii celé společnosti, na rozdíl od praxi Projda, najít prostě to kolektivní nevědomí, že, a zachytit ho tímhle tím způsobem podobným geometrii. Tady skutečně znova si třeba upozornit na ty meze, které má tady ta použitelnost těch světů, které jsou podloženy. Ty meze se objevují a velmi nepříjemně jsme to zaznamenali, když se dělali ekonomické světy, jo, ten rozchod byl téměř okamžitý a vypadalo to, že to je věda, která napodobuje prostě ten svět ekonomický téměř dokonale. Za chvíli se ukázalo, že nikdy. Tak tam ten rozchod byl velmi rychlý. Ale vraťme se ke geometrii. Ke geometrii, protože nakreslil jsem kružnici. Co jsem to vlastně nakreslil? Co je ta kružnice? Když řeknu nakreslil jsem kružnici, tak to je skoro, tak já můžu říct snore něco podobného, jako že jsem vyfotografoval nějakého člověka. Ta fotografie to není ten člověk. Ale ta kružnice, to je něco, že jo? Co se tady ukázalo? Obrovskou se tu ukázalo. Kružnice jako taková se nachází někde úplně mimo. Je to ideální objekt nějaký, jo, který se tady ukazuje. A druhá možnost je říct ne, toto je kružnice, co se tady nakresleno, a to, že tento objekt je kružnicí, by se správně mělo říkat, že jeho vlastností je kruhovitost. Jo, protože to je vlastnost toho, co jsem tady nakreslil. A hned tedy u prvního výkladu, se kterým se setkáváme v geometrii, narážíme na rozchod mezi Platonem a Aristotelem. Protože tady vidíte, že toto je skutečně jaksi ten okamžik, kdy mohu dvojím způsobem sledovat i ty geometrické objekty. Euklidova geometrie je typicky aristotelská a Euklide své objekty, které jaksi vytváří, konstruuje. Tam tento způsob, že jaksi ty geometrické objekty jsou konstruovány, se udržel až do roku 1900, kdy nastoupilo zase takové novoplatonské pojetí, které bylo založeno na teorii množin. Celá matematika až do té doby je v podstatě ovlivněna tím euklidovsko-aristotelským způsobem. Nicméně platonské jaksi ideje se v ní prolínají a jsou tam velmi důležité, protože už hned na začátku. Proč kružnice a úsečky? No tak, jak si řekne se, no protože máme kružítko a pravítko. Nikoliv. Kružnice proto, že jsou stělesněním naprosté přímosti, dokonalé přímosti, ideje přímosti platonské. A kružnice proto, že to je nejlepší příklad ideje křivosti, protože je všude stejně křivá. No a samozřejmě toto jsou ty úsečky a ty kružnice jsou něco, o co se potom opírala matematika ještě v 19. století pořád, jo, křivé, jako vykládat pomocí rovného, protože jinak
se to vyložit vlastně nedá, aby jsme měli trvalé poznatky. A kružnice, Gaussova křivost, nějaké křivky je v podstatě, jak si dá na obrácenou hodnotu poloměru té kružnice, která se té křivce nejblíže dotýká. Pomocí těchto dvou platonských idejí vlastně můžeme říkat, tak jak to Platon vlastně viděl, je jaksi tvrzení naprosto jistá nebo nespochybnitelná. Ta věda zůstává, používá prostě ideje platonské, ale chová se aristotelsky až do toho roku 1900. Základy geometrie Euklidovy, to jsou knihou, kterou je pozoruhodnou knihou, kterou je potřeba skutečně mít. To já jsem se o tom sám přesvědčil, jak člověk, co se tam těch naučí, když jsme je teďka začínali česky tam v Plzni, díky zde přítomnému panu řediteli ústavu Olečkovi vydávat, že jo, který na to občas, takkoliv jde o ústav nových technologií, tak na to občas přihodil nějakou korunu. Takže vydáváme Euklida, vydáváme i jiné spisy, které byly, ovlivnily vývoj matematiky. Ten Euklida, když ho teďka člověk začíná číst skutečně tak, jak má, tak najednou zjistíte, že to je věda naprosto pevná, jasná a taková v tom smyslu antickém. Tam nejsou žádné chyby, jak se domnívali pozdější lidé, kteří byli ovlivněni potom, jak si třeba Hilbertem a jeho pojetím geometrie a podobně. Ta kniha je bezchybná. Je to ovšem chyba, jak si posl... To, co tam jde, je přivádět pravdy k názoru. To znamená odkrývat pravdy, že o tom geometrickém světě. A logika je tady ještě pořád jenom nástrojem pomocným tomu, aby se ty pravdy odkrývaly. Ta změna, ta nastane až vlastně na ní první upozornil Bozán a potom Hilbert už ji předělal úplně, že to najednou ta logika byla důležitá, důkazy a názor byl dán až na druhé místo. Ale ta geometrie Euklidova založená na tom názoru, to je v podstatě místo, které nás do dneška spojuje s antikou. A proto je jaksi neblahá věc, a to se netýká jenom českých škol, ale celých evropských, že se upouští od geometrie. To je, jaksi tady se odtrháváme od antiky, protože lépe než na Euklidových základech se anticky myslet nikdo nenaučí. Jo, tam to skutečně je dáno přesně tak, jak to tenkrát oni mysleli. Proto bych znovu jaksi apeloval na to, zvlášť prosím tady Evropa střední, že jo, byla velmoc geometrickou, to byla geometrická velmoc. A teďka se všude od té geometrie pouští, jo, takže to je, myslím, velké neštěstí. Navíc v těch základech Euklidových se když postupně čtete, jak si větu za větu, tak uvidíte, co on vlastně nás naučil. Jak nás naučil myslet. Když si představíte, že on v podstatě nás vede do toho geometrického světa, ukazuje nám, co v něm platí. A teď je najednou postaven před úkol, použít důkaz sporem. A je to v tomto momentě, kdy dokazuje trojúhelník, který má dva úhly stejné, má taky ty příslušné strany stejně druhé. Tohle to musí dokázat, ale dokázat přivést k násobu, abychom to viděli. No a my víme, že to tak nějak bude, že? Ale on přece jenom zavádí tady něco, co je naprosto no, čemu se všech až podělí, že jo? On řekne, no dejme, dneska už se tomu nedívíme, dejme tomu, že to neplatí. Tak si udělal, a tak dejme tomu, že tahle ta je kratší než ta začátku, jiná na systém a teďka na tuhle to další stranu. A teď z toho dělá důsledky. A chce, aby jsme se dívali na ty, co on tady dělá, no, abychom, aby
On to tady jaksi, on to tady nám ukazuje. Co nás tu, abychom se dívali do světa, který není. No, protože my víme, že nakonec musí dokázat, že ty jsou stejně dole, že ten začátek je tím. On nás nutí, abychom si vytvořili názor o něčem, o čem víme, že je odsouzeno k zániku, protože za chvíli budeme v tom asi dokazovat, tak zjistíme, že takhle to být nemůže, že ty úsečky jsou stejně. No a to, jak si myslet takovémto a pohybovat se ve světě, o kterém víme, že se zhroutí. Jo. To je určitá novinka, která je typická pro Evropu. A skutečně, jak si je to něco, čím nás ten Euclides velmi obohatil. Já tady využiju teďka citaci z té knihy od ruského, možná, že to nějaký estonský nebo buchý psycholog, jo, ještě z doby před druhou světovou válkou, který dělal průzkum těch zemí, které nám na Sibíři někde v těch místech, kde žila ještě jaksi lidé, kteří byli, dalo se říct, tak si zaostali. Ale oni byli sami, měli svoji kulturu, všechno měli, ale on se jí dává jim otázka, já mám jednu takovou otázku, ukážu, která s tímhletím souvisí. Baví se s jakýmsi Rustamem, kterému je 34 let, a dává mu úkol a říká, předkládá se úkol. Říká, učitel mi dal úkol, do Akmazaru je třeba jít pěšky 30 minut, ale na kole je to třikrát pomalejší. Za jak dlouho tam dojede na kole? No, 30 minut je to pěšky, na kole je to třikrát pomalejší. A on má vypočítat, za jak dlouho tam na tom kole dojede. Odpověď? Ne, na kole se jede rychleji. Jo, ten člověk není ochoten prostě přijít na tenhle, vzít toto na vědomí. Ale on říká, spočítejte to, učitel dá takový úkol. To znamená, že se učitel mýlil. A je možné takový úkol řešit? Ne. Cyklista jede vždycky rychleji, jak mohu říct, že jede pomaleji. Ale přesto, zkuste řešit ten úkol, jak dlouho by jel, kdyby měl učitel pravdu. Když jede cyklista dokonce tím nejpomalejším způsobem, dojede za 10 minut, dokonce dřív, jo. Ale kdyby jel třikrát pomalej, za kolik minut by dojel? Na kole se nedá jet pomalej. Vím, že to nejde, ale podle úkolu, za jak dlouho by dojel? Kdyby jel ještě pomalej, tak by upadl. Vidíte, to je příklad, který... A teďka ten Euclides na nás je něco podobný. Vidíte? A my jsme mu teda jako se to lidé naučili, že můžeme takové ve světě dělat výsledky. Že? I ve světě, o kterém předem víme, že je odsouzený jaksi k zániku. Ale tohle vypadá skoro jako realita, jenomže v roce 1700 italský měch Sacheri, že jo? Takhle začal pracovat na euklidovské geometrii, že řekl si, no, dokazujeme, že se daným bodem lze vést jedinou přímou podobnost, jež neuznanou přímku, že jo, tak já budu předpokládat, že jich je víc. No. A předpokládá něco, co on ví, že to není pravda, on to chce vyvrátit. Ale naučil se v tomhletom světě takhle zhrouceným pracovat. Dělat důsledky z toho, že jich je víc, a tím dokázal řadu tvrzení, které potom ty objevitelé neuklidovské geometrie mohli okamžitě převzít, nebo ten rozdíl byl jedině v tom, že oni řekli, ne, ten svět se nezhroutí. To by je objev neuklidovské geometrie. Tento svět, který Sacheri buduje, a on je už přesvědčen, že je to svět odsouzený, k zhroucení se nezhroutí. A objevili neuklidovskou geometrii. Takže tady zase vidíte, ten Euclides prostě nás učí věci, které jsou důležité. Geometrie měla jednu přednost,
před těmi jinými vědami evropskými, které se snaží třeba napodobit a mít taky ten svůj ideální podklad pro sebe, pro tu vědu, a to je objeven prostor. To je jediný případ, kdy prostor je téměř hmatatelně zpřítomněná nutnost omezující tvorbu geometrických objektů a zároveň možnost otevírající se pro objektu nových. Tady tím, že máme pojem prostoru, tak jsme zároveň jsme získali jaksi představu všech nutností, které ten prostor vynucuje. To znamená všeho, co člověk jaksi musí udělat. Jo? Ten nemůže tady dát 4 přímky, aby každé dvě byly k sobě kolmé a tak dále. To ten prostor vám nedovolí. Že? A na druhé straně zase otevírá možnosti, co tedy vlastně se udělat může. Jo? A tím pádem otevírají se možnosti další tvorbě, která geometrie má. Tak to, no a tady se prostě nemůžeme divit, že Kant skutečně jak si vzal ten prostor jako základ těch a priorních jistot, tím vlastně on zachytil celou novověkou evropskou věru, počínaje nutném, že ho zachytili tímhle tím výkladem toho, že prostor je to, o co se všechno opírá. Samozřejmě, že se dostal pod jaksi do konfliktu s neevropskou geometrií, ale to jsou jaksi záležitosti, které se týkají jiné doby. Teď rychle skončíme s antikou a skočíme na několik okamžiků do Indie. V Indii totiž hlavně o té geometrii neměli tak nějak jako o té antické geometrii, asi toho nic nevěděli, díky Bohu, že nevěděli, protože je zajímaly jiné věci, je zajímalo počítání. Počítání s velkými čísly. A protože samozřejmě jako kdo jiný taky měli pro ta čísla znaky, jo, tak přirozeným způsobem, jako to dělali všechny ostatní národy, měli znak pro jedničku, pro dvojku, pro trojku, pro devítku a taky pro desítku. Pochopitelně. Tak důležité číslo musí mít svůj samostatný znak, jako to bylo ve všech těch, v římských číslicích je to x, že jo? A musí to být znak naprosto samostatný. A teď přichází indický matematik v 6. století po Kristu, Brahma Gupta. Já jsem přesvědčen, že to byl on osobně, protože jak jsem se díval, tak před ním to ještě neuměli a po něm už to uměli, který tedy udělal pozoruhodnou věc, že ten speciální znak pro tu desítku zrušil, a nahradili dvěma znaky, jedničkou s kroužkem, že, ještě, no? A že se posunuje na ten jeden řád. Neboli v podstatě nesmyslnou věc, protože proč mít dva znaky, když můžeme mít jeden, že? A každý ho umí používat. Jenomže v tuto chvíli právě Brahma Gupta objevil veškeré to počítání, které se učí na obecných školách. Jak se sečítá násobně a dělí desítkové soustavě a tak dokonce i odmocňování. Všechno jenom tímhle tím způsobem. On, tenhle ten přístup je v podstatě druhý proud matematiky, který já jsem nazval matematikou kalkulací, to znamená kalkuluje se se znaky. Kalkuluje se se znaky a pomocí nich se snažíme získat nějaké výsledky. Na rozdíl od toho poznání ještě geometrického, tam chceme se dobývat k pravdě, že jo? A tam jde o to, jestli je pravdivý ten výsledek, tady jde o to, jestli kalkul byl proveden správně. Jo? Tady správnost nastupuje na to místo nejdůležitější. Správně proveden, musíte správně umět sečítat a násobit deseticiferná čísla, že jo? A výsledek se dostaví. Nemusíte to dokazovat, protože už jenom z toho zadání toho kalkulu člověk jaksi získá názor, že to tak je, že to tak je. No, tak tohle byl objev toho matematiky kalkulací a tomu ještě dodám, že taky začal dělat algebru
a měl dokonce tedy už kořeny rovnice druhého stupně. Zase všechno takhle kalkulativně, tak jak se to vlastně všichni učíme do dneška. Teď, co bylo dál, že v té době začal obrovský rozmach té muslimské říše a v Bagdádu byl kalif, který byl nesmírně jaksi důležitý pro pozdější vývoj, jak si vzdělanosti, jmenoval se Al-Mamun a byl to syn toho Haruna Ar-Rašída, který vystupuje v pohádkách Tisíce a jedné noci. A on tam založil v tom Bagdadu dům vědění, který spočíval v tom, že se tam popisoval, že se tam překládaly spisy antické do arabštiny. Tam pozval tam všechny možné jaksi učence, že jo, a překládalo se do arabštiny. A většinou tedy tam se zachránila velká část té antiky, že jo, právě takhle prostřednictvím Koránu. A byl tam taky jeden člověk, o kterém oni se ani moc nezmiňovali, protože on dělal něco, co vlastně se tak ani trochu nehodilo. On totiž se díval ne do starého Řecka, ale do Indie. A tam se naučil tenhle desítkový systém, že jo? A také základní algebry. No, ten člověk se jmenoval Al-Khwarizmi, že jo? A napsal dva traktáty, traktát aritmetický, kde poučuje, jak se učí sečítat násoby a dělit, že jo? A traktát algebraický, který vede, kde se odvozí vzorce pro kvadratickou rovnici. Tyhle ty traktáty, že jo, jsme vydali teďka zase v Plzni, v tom té naší činnosti, kdy vydáváme tyhle ty staré spisy, oba dva, že jo, už je teď je druhé vydání toho, těch spisů Al-Khwarizmiho. Z geometrie máme zatím prvních 6 knih vydaných a pracuje se na dalších. Euklidovi chce, no dokud budu jaksi živ, tak bych tam rád další knihy vydával, což ovšem není zrovna perspektiva na dlouhou dobu, jak je vidět. Ale nicméně tato činnost se mě zdá být důležitá. I když musím říct, že jeden z významných představitelů akademie mě řekl, prosím vás, proč vy vydáváte znovu Euklida, když si ho každý může přečíst anglicky. Já jsem nebyl dost pohotový, abych mu odpověděl, jestli se to taky týká Platona a Aristotela, že taky vlastně ho nemusíme mít česky a podobně. Že jo. Tohle to mě tak jaksi zarazilo, ten přístup, že jsem dospěl k názoru takovému, že prostě jaksi největší škodu evropské vzdělanosti způsobují fakulty oči, že jo. Ale co se dá dělat? No, tak tenhle ten způsob té matematiky kalkulací spočívá v tom, že pomocí těch jaksi kalkulacemi se znaky se získávají pravdivá tvrzení. To tvrzení je pravdivé, jestliže se to udělalo jaksi správně. To, jestliže se s tím pracovalo podle správných pravidel. No a teď to se dostalo do Evropy, z toho Bagdádu, a sice strašně složitou cestou přes severní Afriku až do Španělska, do Kordoby, kde byl v tu chvíli zase nový takový kalif, který byl rovněž takhle jaksi přístupný vědě a umění, a zase z toho Bagdádu všechno přenášel do Kordoby a znovu to tam sepisovali, takže se to dědictví antiky dostalo do Kordoby spolu taky s těmi dvěmi traktáty od Al-Khwarizmi. No, Arabové tohle to uměli, že jo, a křesťani, kteří žili v té druhé části, toho neměli o tom ani ponětí, že jo. Ale přesto tam došlo k velmi pozoruhodné věci. Když totiž ti křesťané osvobodili Toledo, to znamená vyhnali Mohamedány o kousek dál, a osvobodili Toledo, které předtím bylo
bylo mohamedánské, tak samozřejmě v té mohamedánské části se začaly, jaksi, byly zaměřeni jiným směrem a dostali se tam k moci takový ti radikálové, typu Bin Ládina, že jo, začali pronásledovat všechno umění a všechnu vědu, chodili po domácnostech a rozbíjeli hudební nástroje a podobně. Za téhleté situace ovšem, ta inteligence arabská, která tam byla, ta byla prostě pronásledovaná. Ale v tu chvíli se v Toledu objevil arcibiskup Raimondo, který tedy by měl být uváděn všude možně jako člověk, který pro tu Evropu udělal obrovský zásluhy, protože on tam dal svobodu všem třem náboženstvím, křesťanskému, židovskému a mohamedánskému. A tím pádem všichni z toho té Kordoby emigrovali do Toleda. A navíc se arcibiskup Raimondo s nějakým kanovníkem Domingem Gonzalovou začali ty spisy překládat do latiny. Tady v tom Toledu ta překladatelská škola, hned se tam přišlo tam spousta jiných lidí, kteří uměli prostě, no moc toho neuměli, protože překládalo se z většinou z arabštiny do kastilčiny a z kastilčiny do latiny, že jo, slovo za slovem, to popisuje ten překladatel, když překládali Avicenu, to znamená jeho synu, že jo, tak slovo za slovem, ty první překlady jsou takový, ale důležitý je, že tam přeložili taky ty dva spisy matematické pro nás, jo, ten aritmetický a ten algebraický. Samozřejmě, že Evropa vůbec nebyla schopna pochopit, o co jde. Jo. Především u té, k tou desítkovou soustavu. A jak si otrocky to přeložili, ten první překlad do té latiny, taky jsme ho vydali, aby bylo vidět, jaké s tím byly problémy. I je tam té knize, i ten první překlad, protože oni nepochopili smysl těch arabských číslic, indických číslic v podstatě. A ty početní úkony tam předváděly na římských číslicích. Takže to je prostě téměř nečitelný spis, no, který, a je to, ale věda to prostě byla veliká, protože byla nesrozumitelná a taky byla bezpečná, jo, protože běžní lidé se divili a dokonce jeden člověk byl nám před inkvizici, protože se vychloupal tím, že umí dělit dvě libovolně velká čísla. A to tedy jaksi nemohlo být jinak, než že byl spojen s ďáblem. Protože tohle normální, že prostě není. No ale co, tak takhle se to dostalo tady v Praze, to přednášel Křišťan z Prachatic, už myslím s těmi arabskými číslicemi. No, ale ty první překlady jsou takhle udělané a stojí za to je vidět, protože je vidět, jak to nebylo jedno, nebyla to jednoduchá věc. Víte, v té matematice takovýhle, to je na ní krásný, je jednoduchá věc a ona je tak daleko sáhla, že to daleko sáhla výsledky. Takže teď, že jo, už jsme to jako měli tady v Evropě a začalo se to pomalinku dělat, ale došlo tady ke konfliktu, který už byl v Maroku. Že totiž nedostali jsme přímo tu indickou matematiku. Arabové ji už museli upravit, jelikož byli, a teďka ten geometrický svět, který byl místem pravdy všude v té době, že když mělo být něco pravdivé, muselo se to udělat geometricky, no tak ten teďka vadil, protože tam se nedali znázorňovat záporná čísla. A tudíž ta arabská algebra a potom tak ještě dlouhou dobu ty evropské a latinské pracují jenom s pravdivými čísly, protože nejsou schopní ty záporní jak si zobrazit. Ne, pořád ještě nebylo tady jasný, že ten kalkul sám o sobě prostě má tu sílu prostě toho, že jenom ta práce s těmi znaky.
No takže samozřejmě kvadratické rovnice, které Brahmagupta měl jeden vzorec, tak jako ho máme i dneska, tak mají vzorce 3, protože všechny koeficienty musely být kladná čísla. Jo, takže byla rovnice x na druhou rovná se p x plus q, x na druhou plus p rovná se q, x na druhou plus q rovná se p x. To jsou tři typy kvadratických rovnic, teďka všechna čísla jsou kladná. A každé to, každá ta rovnice má svoje speciální řešení. Všechno se dá hezky geometricky nakreslit, tyhle tahle ta řešení, takže pomocí úseček a zdůvodnit ta řešení. Vidíte, že se to všude liší nějakýma znamenkama, protože jednou musí u toho kleniště napisat, tak my dneska bychom psali mínus, jo, i ty vzorce jsou pak takové, aby se tam vyskytovaly jenom kladná čísla. Takže tím se to komplikovalo se to tak v Evropě stejným způsobem podle těch Arabů. Ten geometrický svět dlouho na sebe vázal ten svět, tu matematiku kalkulací. Až došlo převratu. A ten převrat udělal Descartes, který udělal to opačně. Že jo? Až do této doby prostě geometrie sloužila k tomu, aby ospravedlňovala aritmetiku a algebru. A Descartes to udělal naopak. No. On prostě, a opak já mám tady citát, ano, jeho učebnice geometrie, mimochodem, kterou Jiří udělal přeložit na češtině, ale pořád nejsme schopni vydat. Takže už to je jako hotový, ale ekuméne nám to odkládá. Vždycky o roku, každý rok, protože by to asi nikdo nečel, že jo? Takže ta Descartova geometrie začíná těmito slovy. Všechny problémy geometrie se snadno převést na takové výrazy a termy, jejich sestrojení stačí znát pouze délky některých úseček. A teďka ukazuje, jak se sestrojuje sečítání, násobení, jak se dělá hodnocená a podobně. No a teď samozřejmě pomocí kterékoliv geometrické úlohy, když máte, tak si můžete spočítat aritmeticky ten výsledek a se sestrojit to podle těch návodů. Zase došlo k tomu, co prostě ta, jak si se nečekalo, že totiž vycházely výsledky, které ten geometr nebyl schopen přivést bezprostředně k názoru, no, protože tady se něco spočítalo a řeklo se, no tak se stojí, tady se udělá to takhle tu hodnosti, no tak dále, máte výsledek. A ten geometr na to musel dlouho koukat a on někdy na to ani nepřišel, jak byste to udělal takovou tou běžnou, krásnou geometrickou konstrukcí. No toto byl třetí triumf matematiky kalkulací, k němu došlo. Já je tady mám všechny sepsány. Bylo to poprvé, když člověk znalý indického aritmetického kalkulu bytě a bezpečně pomohu kalkulací s číslicemi předpověděl výsledek součinu dvou velkých čísel, němu se člověk neznalý klopotně dopracoval anebo ani nebyl schopen dopracovat. To byl první triumf matematiky kalkulací. Po druhé, tehdy, když člověk znalý algebraického kalkulu, to znamená algebry, že? Bytě a bezpečně pouhou kalkulací se znaky předpovědi a řešení složité početní úlohy, němu se člověk neznalý dopracovával jen s nesmírnou duševní námahou. Spočítat si pomocí rovnice úlohy, které jsme tam zvané úlohy slovní. Že? Já kdybych měl učit, tak bych dneska 2 měsíce nechával děti, aby ty úlohy řešili slovně, paměti a pak bych jim nakonec ukázal, jak je to krásně jednoduché, když se tam napíše tam známá X. No? Protože teď by ten projekt si se došlo k ocenění toho, co ta matematika přináší. No, tenhle ten triumf zaznamenal Brahmagupta následujícími slovy, která jsou taky jaksi pozorovatná. Stejně jako v září slunce blednou všechny hvězdy, tak také učenec může v obecném shromáždění zastínit slávu jiných, když předloží a tím spíše, když vyřeší matematické úlohy.
zakázal, jo, jako obrnový, ale ne také praktické důvod. A jak se může to umět vytáhnout, to spočítá dobře. No a teď přichází ten třetí triumf matematiky kalkulací, který zase člověk znalý algebraického kalkulu a jeho použití v geometrii pouhou kalkulací se znaky hbitě navrhl geometrickou konstrukci požadovaného objektu, její správnost člověk toho neznalý nahlížel jen s velkými obtížemi, pronásledován při tom pocitem, že takovou konstrukci by sám asi nebyl schopen vymyslet. Zase přesně stejný případ. Aritmeticky se algebraicky se rozpočítá a písemek se zestrojí. No, za nedlouho Newtonu a Leibnizu pověh, když si decimálně kalku doplnil tyhle ty tři triumfy, triumfem dalším, úspěchem čtvrtým, došlo k němu tehdy, když člověk zná Newtonu decimálního kalku, kdy tě vypočítá, že plošný obsah útvaru vymezeného sinusoidou a osou x v intervalu od 0 do pi je roven dvěma, což člověk neznalý tohoto kalku asi nebyl schopen vůbec nahlédnout. To není vidět, prosím, myslím, jaký má obsah, jo, ten, a tady se to spočítá prostě stejně dobře, jako je tím. A to není ani tak, to není poslední úspěch, že, protože jenom namátkou, že úspěšnost Dulovského kalku, rozhraní tu kalku algebraickým, kaslořím těžší, predikátového kalku, zapisující různé neklasické logiky a podobně, že to všechno jsou velké jaksi výsledky té matematiky, kalkulací. Tohle nebyly jediné proudy matematice, o kterých jsem chtěl mluvit. Ten proud, jaksi ten matematiky názoru, která matematiky kalkulací, ale je i třetí proud, který je takový temnej a nejistý, který jde jaksi napříč tomu tím evropským myšlením. Že? Vědecké myšlení evropské se odehrává způsobem příčina a důsledek do následek, jo, a se vždycky dám jde. A teď ten prostředí, který je tvoj jako nejistý a není pořádně nikde zachycený, ten jde jinak. Ten jde tak. Je to proud, který se obírá myšlení o cestě poukaz. Poukaz vždycky jeden, jak poukazuje na druhý, a ten zase na další a tak dále. A začalo to vlastně už Pythagorem, který začal hledat poukazy, které jsou sousedeny kolem malých přirozených čísel. Je prostě tady nějak přírozměrný prostor, že člověk má pravou a levou ruku, tady vidíte tu dvojku, jak významně, jak si ovlivnila konstrukci stvoření toho světa, ve kterém žijeme a podobně. To byl Pythagoras. No, co se pak stalo, samozřejmě se začalo to hledat všude jinde a vznikly z toho všechny asi jako ty numerologové a tak dále. Jo, takže tady si od těch skutečně závažných momentů se to začalo splývat. Já sám jsem se několikrát chtěl jak si pustit, protože tohle trochu zpracovat, ale vždycky jsem do toho ustoupil. Teďka pravda je, že mě na Plzeňské univerzitě studenti přinesli obrovské množství materiálu, kde se nachází všude třeba čtyřka nebo pětka a tak dále. Takže byla by to kniha tlustá, ale samozřejmě různé hodnoty. Jo. Ale nejde jenom o tohle, že prostě myslíme tímhle způsobem. Jde o to, že se taky, a to je teďka zase další asi triumf, který pochází z tohohle toho třetího proudu, který v podstatě využívá kabala. No, to je židovské učení, které důležité je, že znaky a čísla jsou totéž. No? Že každý znak je zároveň číslem, každé číslo je zároveň znakem a že to se teďka dá to číslo napsat různými způsoby, které je hebrejské abecedě a podobně. No? Takže tady se začalo, tady prostě byla taková jaksi další motivace jít přes ty
přecházet od těch čísel těm slovům a zase těm slovům. Samozřejmě přijde se na strašné množství nesmyslů, ale taky se přijde občas na něco zajímavého. A takhle se objevuje. Víte? Takhle se objevuje ve skutečnosti. Žádný objev se nedělá tak, že by se jaksi vyšlo z nějakých předpokladů a dokázalo se něco, protože to už jsou úlohy, to už se dokážete to ne. To objev je něco úplně nového, co tu ještě nebylo, co se najednou zjeví. A to se nedá prostě žádnou dedukcí, jak se na to přijde. To člověk na tom přijde buchví odkat, jo? Jednou z přírody při pozorování, jednou z něčeho jiného a podobně. Že? To je, a těžko se tohle to dá nějak jako zachytit, ty kabalisti se o to pokoušeli. No, to by chtělo pořádné zpracování seriózní těch věcí, které se týkají té takzvané magie čísel, jo, protože to je skutečně zaneřádění příšernýma nesmyslama. No, takže tady je potřeba, ale jak říkám, máme několik, na jednu knihu minimálně se znám od studentů, co mě nanosili všech takovýchhle příkladů, že jo, jako, kde se vyskytuje trojka a pětka, jo, vyskytujeme se neměl, jak mě to přinesli, ale nemůžu s tím nic dělat. Tak to jsem jenom chtěl zmínit, že to není jenom algebra aritmetika, po které se ta matematika ubírá, ale musím ještě přece jenom se, dostáváme se prostě už vlastně, když jsem zmínil infinitesimální kalkul, no tak jsme se dostali už daleko, ale ta otázka, další problematika nekonečná, že, která hraje obrovskou roli v matematice. Kde se střídají jaksi ty metody aritmetické, ty metody tedy kalkulativní s metodami názornými, ten názor je tady úplně jiný a podobně. Tady bych chtěl něco ještě se zmínit o významu, že ta matematika se opírá o všechno možné, co přijde jako pod ruku. A tedy třeba například o mytologii. O mytologie, protože kdo umí prodloužit úsečku 10 km, no žádný člověk, Zeus. No, geometrie, to tvoření objektu, vlastně provádějí antiční uchové. A lidi si je vzali jako příklad uskutečňovatelů těchto všelijakých geometrických objektů. No, jenom pro zajímavost, jo, kdo jste tady většinou, kteří pracujete s algoritmy a podobně. Algoritmus je tedy zkrátka toho archvarizmu, jo, protože ty překlady té aritmetiky začínají tak algoritmy vixy, to znamená archvarizmy řekl, počítá se to takhle. Oni nevěděli proč, ale počítá se to takhle. A tak se z toho vznikl algoritmus, to je přesně to, dělá se to takhle a nechvěděj se proč, jo? Takže ten má dneska patrně vůbec největší citaci. No a tam je v té souvislosti, že tady krásná postava mytologická, perská nebo mámina, jim pak představila, to je džin, že? Džin je něco víc než člověk, ale je na rozdíl od třeba těch antických bohů a tak dále, je smrtelný. No. Ale nikdy se neví, kdy umře. To je, není žádný odhad pro to předem. Jednou umřít musí. Každý jindy, že jo. Ale nikdo si, o někom se to nedá říct. On je třeba zavřený v láhvi tisíc let a pak ho někdo vypustí, tak zase běhá po zemi, že jo. No tak tohle to jsou přece ty krásné algoritmy, o kterých víme z nějakých důvodů, že by jednou měli skončit, ale nikdo neví kdy a nemá o to žádný odhad. No, takže tam je, možná, že je dobrý říkat, toto je algoritmus, který obsahuje čin. Takže se to jasně dalo zachytit. No. A teď přichází už jaksi se počátkem křesťanství další nový uskutečňovatel. A to je ten křesťanský Bůh, který je takový, to je první, jak si tady prvního toho
té situace, kdy se dostávají jaksi do sporu, do konfliktu s pohanskými bohy. No a teďka, takže jo, tak mají nového boha, ty křesťané, že jo, tam v tom Římě a tak dále, říkají, tak to je nový bůh, ale on je nějak jaksi vyšší než ty bohové antičtí, že jo, než ten Jupiter a tyhle ty. On má větší schopnosti, ale jak se to dá říct, no. A teď svatý Augustín na to přišel. On řekl, no tak na rozdíl od těch letech, že Zeus může prodloužit úsečku tak, jak daleko chce. Dopočítat si, jak daleko si zamíhne. Ale křesťanský Bůh, jo, a to píše v tom spisu o městě Božím, ten vidí všechna přirozená čísla na nás. No. Ten má tu, a tohle to teda teď ty bohanští bohové neumějí. No. Takže to byl skutečně jaksi důvod, proč se najednou začalo mluvit o tom, jestli je možný chápat všechna přirozená čísla, že jsou hotově udělány. Protože nikdo jich se daleko dopočítá někam a pak už dál nemůže. A teďka najednou, jestli se dají takhle chápat. Ta záležitost se dostává do teologie. A teď samozřejmě ten Bůh křesťanský byl si formulován především svatým Tomášem Akvinským a ten jasně řekl, že tedy Bůh může všechno, co v sobě neobsahuje logický spor. No? Co není spor. Boží moci je všechno, co není sporné, tedy i pracovat s nekonečnými množstvími a tak dále, pokud nejsou sporná. A teďka přichází Galileo. Galileo dokazuje, že jsou sporná. No. Že aktuální nekonečno, to znamená, že všechna přirozená čísla vedou ke sporu, neboť, a to tady nemusím nic podrobně vykládat, všech čísel, tam je tom dialogu, předvádí, že všech čísel je stejný jako všech čtverců čísel, jo? A protože každé číslo má svůj čtverec, každý, to znamená 1, 2, 3, jako 1, 4, 9 a tak dále, a každý čtverec má to číslo. A tady se najednou dostáváme do sporu se dvěma základními vždy tvrdě hájenými euklidovými axiomy, že totiž celek je vždycky větší než část. To znamená, všech čísel je víc než všech těch, které jsou čtverce, že jo? A zároveň, co se kryje, to je stejně veliké, že jo? A jsme ve sporu. Ve sporu a pláně, konečně neexistuje. A vlastně, no, ten Galilej tímhle způsobem, který nebývá dobře chápán, říká se, že on objevil tu ekvivalenci množin nekonečných. Ne, toto bylo uděláno proto, aby odradil lidi od toho, aby se zabývali aktuálně nekonečně, protože je to sporné. A ovlivnil tak celý vývoj od té doby až do věda, prostě odmítla aktuální nekonečná, zabývá se pořád tím potenciálním, to znamená, těch přirozených čísel je nekonečně v tom smyslu, že vždycky můžu jich udělat jenom konečně, ale vždycky další udělat mohu, které se to udělat. A tady je ta otázka, jestli už někdo může udělat úplně všechna, že jo? A ta otázka se stává otázkou teologickou. Otázkou teologickou, protože pro vědce to je vyřízeno. Tam jako nekonečně aktuální Galileo Galilei ukázal, že s tím se nedá vlastně nic rozumného dělat, protože vede ke smrti. Ale tady jak si ty bohoslovci, že, ty teologové, jako ty významní, si z toho nechtěli nechat jako líbit a pořád o tom pracovat. A pracovalo se o tom hodně tady prostě, no, na této univerzitě, kde byl rektor Rodrigo Ariáda během 30leté války a který tady měl jaksi obrovské možnosti dělat všechno, co ty věci, které byly zakázány papežem a tak dále, protože se připravoval tady, a tohle to jsou věci, které měl profesora Sobseníka, který tady asi není, aby ho mohl pozdravit. Co se dělá, ten to je znalec jak
praxi toho, co se dělo tady na té univerzitě, teda na té době, těchto věcech. No a takže ti to pořád zkoumali, od Ariády pochází takové dělení, že nekonečno může být buď co do množství, nebo co do velikosti, a nebo co do intenzity, nekonečně velký žár, nekonečně a podobně, nekonečně velká láska například. No, tohle to on takhle rozdělil. A já jsem se k tomu dostal proto, protože jsem zkoumal, jak se mohlo stát, že se tady najednou objevil takovýmto zapadákově toho světa. V Praze tenkrát, že Bolzano, který najednou se tady zrodil takový obrovský duch. Tak jsem šel takhle do té minulosti a zjistil jsem, že ty kořeny jsou prostě už v té univerzitních studiích tady těch teologických. Dokud byl tady Ariága, tak to dělali jezuiti tady na této univerzitě. Potom už to měli zakázáno, ono už potom bylo jasný, že už jako tu, že proč měli tu svobodu, no, protože se předpokládalo, že katolíci získají se od Evropu a bude potřeba diskutovat s lidmi, protestanty, že ale je potřeba nějak jako porazit v diskuzích. No a to byl třeba Leibnice, takový lidé, takže tady byli nejlepší, no to asi mám odsouřit, nejlepší lidé, jsem zvolání do téhle té Prahy, tady tohle to dělali a měli obrovské možnosti. No? Ale potom, když už skončila 30-letá válka, tak už to bylo zbytečný. Že jo? Tak už zase museli dělat tak, jako to bylo zase podle Tomáše Kvinského, že se museli vrátit. A ne, ale teď jim zase naschvál tady ty praští domy, ty františkány, kteří měli univerzitu tam na panu náměstí, jak je ten františkánský klášter, tak tím naschvál zase začali se zabývat těma věcma aktuálního nekonečna, jo, proti převzali to Ariádovo učení a tak dále, neboli ta otázka tady byla živá, až se objevil Bolzano, který prostě jednoznačně prohlásil, že žil tedy 1781 až 1782. A já vám řeknu, co napsal o matematice 20. století, až to je to napsáno. Proroctví, toto, co teďka řekl, je proroctví, které bylo vysloveno někdy kolem roku 1850. To znamená, kdy nikdo neměl tušení, o co vlastně jde. A on píše, jde tedy jen o to, zda budeme schopni určit, co je nekonečno vůbec. A to výkladem toho, co se nazývá nekonečným množstvím. Tak by tomu bylo, kdyby se ukázalo, že přísně za to neexistuje nic jiného než právě množství, nač lze pojem nekonečná aplikovat. To je, kdyby se ukázalo, že nekonečnost je pouze určitou skladbou množství, neboli že všechno, co prohlašujeme za nekonečné, nazýváme tak jen proto, a pokud na něm pozorujeme skladbu, která se dá pojímat jako nekonečné množství. No tak toto je program první poloviny 20. století matematiky. No, nekonečné struktury, no, všechno nekonečnost, celá matematika, ale i infinity se zabývá nekonečnými strukturami a taky konečnými, aby tady profesora nešetřila. Nepřehrál. No, takže, ale to je matematika 20. století a matematiku 20. století jsem její dějiny a vývoj jsem přednášel tady na Malostranském náměstí. Přesně před 10 lety u příležitosti 65. byla přednáška, která se týkala matematika 20. století. Takže ta by měla teďka následovat po tam, kde právě končím, ale přece jenom je potřeba se ještě nakonec zamyslet trochu na tou matematikou, na tímhletím fenoménem, který je naprosto jako unikátní. Protože matematika není vlastně vědou v obvyklém smyslu toho slova, neboť nemá svůj vlastní předmět studia. Není vědou o živé či neživé přírodě, o vesmíru, o zemi, o člověku, o lidské společnosti a podobně, jak je tomu v případě přírodních nebo společenských věd.
Na druhé straně matematika občas otevře nějaký další předmět studia spolu s vědou o něm, kterou nezřídka vybaví novými vhodnými nástroji a metodami zkoumání. Geometrie, aritmetika, teorie reálných komplexních funkcí, teorie množin a podobně mají různé, navzájem značně provázané předměty studia a svým způsobem i různé metody zkoumání. Jsou to tedy různé vědy. O těchto vědách se říkává, že to jsou jednotlivé disciplíny vědy zvané matematika. Název vědy matematická je však výstižnější, neboť umožňuje rozlišovat mezi matematikou a jednotlivými matematickými vědami z ní zrozenými. Matematika není souhrnem těchto matematických věd. Takovým výměrem bychom ji semřeli do stenulého rámce poplatného určité době a připravili tak o historii prověřenou podstatnou stránku její povahy, a to o schopnost každý takový rámec kvalitativně i kvantitativně překračovat spolu s obtížně tlumeným nutkáním tuto schopnost uplatňovat. Každý rámec, do který semřel matematiku, okamžitě matematika se snaží prorazit. Matematika není logika, neboť logicky uvažovat se každý naučí sám. Z matematiky se toho sám od sebe nikdo moc nenaučí. Snad tisíc let by mi trvalo, kdybych měl sám vymyslet všechno, co jsem se z matematiky naučil, a to by mě ještě čas od času musel někdo upozornit, co bych měl dál vymýšlet, neboť mě samotného by to nenapadlo. Přitom všechno to, co jsem se z matematiky naučil, je žalostně malá část toho, co matematika do dnešní doby vytvořila. Krátce řečeno, matematika vyžaduje nesrovnatelně vyšší intelektuální schopnosti než pouhé používání rozumu. A člověk sám na to nestačí. Jo. Není v moci jednoho člověka, aby vymyslel matematiku. Myslím tedy, že s matematikou jako takovou se nejlépe vyrovnáme, když řekneme, že matematika je do krajní přesvědčivosti vyvedené neustále se vyvíjející učení, do něhož ti více zasvěcení, zasvěcení ty méně zasvěcení. A právě tato povaha matematiky vynáší na světlo naléhavost otázek týkajících se vyučování matematice na našich školách. Otázek, jak zpřítomnit matematiku. Tento uchvatný příběh lidského intelektu těm, kteří tomu mají schopnost. Děkuji vám, že jste to tady vydrželi.